19. ledna 1969 zemřel student Jan Palach. 20. ledna uctila Praha důstojně jeho památku. Dlouhý němý průvod se vydal z Václavského náměstí pražskými ulicemi k Filozofické fakultě Univerzity Karlovy, kde Jan Palach studoval. Na Pražský hrad přicházejí delegáti lednového pléna ústředního výboru strany. Alexandr Dubček. Muži, o kterých se v minulých dnech nejvíc hovořilo. Gustav Husák. Josef Smrkovský. Petr Colotka, kandidát na předsedu federálního shromáždění. Předseda Běra České komunistické strany Lubomír Štrougal. To je Marie Miková a Milan Hübl. Oldřich Švestka, šéfredaktor Tribuny. Plénum ústředního výboru strany má zhodnotit politickou situaci od prosinání. Bylo to období konfliktní. Ve straně a v celé veřejnosti probíhaly vzrušené diskuse o obsazení funkce předsedy federálního shromáždění. Projevovaly se obavy o náš další vývoj. Předsednictvo ústředního výboru vydalo 3. ledna prohlášení k současné politické situaci, v rozhlase a televizi vystoupili někteří členové předsednictva. Lednové plénum vydalo usnesení o federálním shromáždění, schválilo návrhy kandidátů na jeho vedoucí funkce, vydalo usnesení o nejbližších úkolech komunistické strany. Účastníci zasedání vyslechli i zprávu o tragickém činu Jana Palacha, který má v moderní historii Evropy obdoby. Na mítinku studentů Pražské vysoké školy ekonomické jsme natáčeli několik dní před zoufalým činem jejich kolegy, studenta filozofie Karlovy univerzity Jana Palacha. Jeho statečnost a vlastenectví otřásly svědomím všech čestných lidí této země a nejen této země. V jeho mezním činu se odráží tragédie naší doby. Dnešní realita dopadá na mladou generaci snad nejtíživěji. Zoufalství a smrt nejsou však programem. Jen živí mohou bojovat proti násilí a za uskutečňování pravého humánního socialismu. Základním předpokladem je otevřená demokratická politika. Hovoří Luboš Holeček. Kritický stav ve společnosti, který nesporně je, a nejen ve společnosti, ale ve straně, tak centrum hodlá řešit kompromisem. Proti tomu vůbec nic nemám, samozřejmě. Jenomže jde o to, jestli tento kompromis umožňuje také ještě čestným lidem, aby tento kompromis svoji individuální aktivitu, svojím normálním myšlením předělávali na progres. Jejich oslabená mocenská pozice jim velí, aby každou aktivitu, která tedy nesouhlasí 100% s tímto zvoleným, centrálně zvoleným kompromisem, označovali za síly, které zhoršují situaci, za síly, které vytvářejí prostor pro extrémní a oportunistické nebo pravicové síly. Jenomže ta demokracie znamená, že taky ten druhým bude dána možnost, aby jim řekli, to si sice o sobě myslete, ale my si myslíme tohle a budeme to taky dělat. Jsme v Plzni na schůzce zástupců podnikových rad pracujících celé republiky. Účelem setkání byla výměna zkušeností z jejich několika měsíčního experimentu.
Nechceme-li o ekonomické reformě nadále jenom hovořit, bude dobré uvědomit si, že rady pracujících jsou jedním ze základních předpokladů jejího zavádění. Většina delegátů se shodla na tom, že prvořadým posláním rad má být podnikatelská činnost v pravém slova smyslu. To je starost o rentabilitu, efektivnost výroby a zvyšování produktivity. Mnozí pracující nemají v této otázce ještě dostatečně jasno. Sociologický průzkum na Pardubicku například ukázal, že 61% zaměstnanců považuje rady jen za další orgán pro vymáhání mzdových požadavků na zaměstnavatelích. Věcné kritice byla podrobena některá ustanovení jinak progresivního návrhu zákona o socialistickém podniku. Na toto téma hovořil i doktor Adolf Dušek, předseda podnikové rady Průmstavu Praha. My jsme se zastavili u takového, řekněme, ošemetnějšího ustanovení zákona o socialistickém podniku, a to je vnucená správa. Podle tohoto ustanovení v některých případech může centrální orgán, a to je v podstatě ministerstvo, ustanovit vnuceného správce do národního podniku. A přestává tak funkce podnikové rady pracujících, zejména tohoto samosprávného orgánu. To znamená, že prakticky je možno vyloučit podnikovou radu pracujících tímto direktivním způsobem z její činnosti, a to nechcem. Jestliže jsou tady nějaké případy, kdy je třeba zasáhnout do podniku, třeba jestli v podniku to jde o 10-5 a dostává se do finančních nebo ekonomických potíží, pak můžeme zasáhnout jiným způsobem a taky chceme zasáhnout způsobem jiným, to je prostřednictvím nezávislého orgánu, tak, aby byla zachována pravomoc podnikové rady pracujících, aby se vyloučilo jakékoliv direktivní řízení. A to je právě zachovávání principu demokratizace v tom zákoně, které chceme. Toto jsou dva Arabové, kteří na athénském letišti přepadli granáty a samopaly izraelské letadlo. Vypověděli, že chtěli zabít všechny Izraelce na palubě. Zranili letušku. Jednoho člena posádky zabili. Teror vyvolává zase jen další teror. Izraelské bojové helikoptéry podnikly útok na civilní letiště v Bejrútu. Zničili 13 letadel arabských leteckých společností. Škody se odhadují na 150 až 200 milionů západoněmeckých marek. Sovětská nákladní loď Nyadoma, poslední oběť Čarnhornských mělčin v Ústí Labe. Místo, kterého se obávají všichni mezinárodní kormidelníci. Takzvaný hřbitov lodí u vchodu do hamburského přístavu. Příboj a písek roztrhli loď několik dní po ztroskotání na dva kusy. Na lodi bylo kolem 1500 tun chemikálií. Bylo nebezpečí, že se dostanou do vody a otráví ryby. Jeřáby německé záchranné firmy čekali na výzvu sovětské loďařské společnosti k vytažení vraku. Po jisté době Sověti prohlásili, že souhlasí s podmínkami hamburských záchranných odborníků a zaplatí požadovaných 500 000 marek. Náš fejeton. Paní Dostálová pracuje v divadle 69 let. Většinou prožila ta léta v mnohem hezčích šatnách, než je tato naše, a také na mnohem prostornějších a vzdušnějších jevištích. A přesto, když jsme před 3 lety zakládali divadlo Za branou, neváhala se vrhnout do spolupráce s námi a chodí teď velmi často těmihle těsnými podzemními katakombami a schodišti bez vzduchu a bez denního světla a bez ohledu na svou devadesátku. Snad také proto se s námi tak ráda pouští i ven po republice a i po celé Evropě. Loni jsme slavili její narozeniny ve Švédsku, od té doby si s ní někteří tykáme. Letos slaví paní Dostálová své narozeniny po návratu z Paříže, kde jsme hráli nedávno 12 představení. Připomněla jste mi mou katastrofální devadesátku. No co dělat? Je tady, nezbývá než strčit ji do kapsy a jít dál. Protože jít dál bych ještě chtěla. Prožila jsem dlouhou dobu u divadla a hraju ráda. A proto mi bylo velmi milé,
když jsem dostala pozvání, abych hrála v Krejčově souboru Ve třech sestrách nejmladší, nejstarší, nyní nejstarší osobu ve hře, níž v Národním divadle před 60 lety hrála nejmladší. Uvědomila jsem si své stáří teprve, když mi v divadle začaly strkat židly, když jsem čekala na výstup. Ze začátku mi to nebylo příjemné, no ale budiš. Obě představení, tehdejší, které jsme hráli, a dnešní, jsou zcela rozlišná. Ale obě byly současně. Tenkrát současné podle tehdejška a dnes podle dnes. No zkrátka, tenkrát bylo tenkrát a dnes je dnes, že ano. A buďme rádi, že máme dnešek. A věřme, že nám bude zase krásně.